Dobrý den, pěkné odpoledne. Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Dneska se budeme zabývat zeměpisem a samozřejmě i v minulosti jsme se již zeměpisu věnovali. U dnešního webináře projektu SIPO vítám Martina Hanuse. Dobrý den, pěkné odpoledne. Hezký večer všem. Vy působíte na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, konkrétně v Centru geografického a environmentálního vzdělávání. My jsme se už potkali u webináře SIPO, a to konkrétně v dubnu letošního roku. A tehdy jsme představili také projekt nebo webový portál mapovedovednosti.cz. A čím se budeme zabývat dnes, jak navážeme na ten předchozí webinář? No, dá se říct, že na něj navážeme poměrně úzce, protože ten předchozí webinář byl obecně o tom, jak pracovat s mapou a jak pomocí mapy ve výuce rozvíjet geografické myšlení žáků nebo vůbec myšlení žáků obecně. A je pravda, že na ten portál mapovedovednosti.cz jsme se dostali jenom tak chviličku k závěru a podle reakcí mnohých účastníků a i potom kolegů z metodického kabinetu jsem zjistil, že by o to byl zájem, tak jsem byl vyzván, abych připravil druhý webinář, což je ten dnešní, takže dneska mohu slíbit, že se podrobněji podíváme právě na ty mapové dovednosti CZ a na tu aplikaci, která tam je a dá se využít ve výuce. Výborně, vím, že zaimplementujete také hodnocení, včetně případného hodnocení formativního. Předávám slovo, poprosím o nasdílení prezentace a všem přeji krásné odpoledne, krásný pozdní podvečer. Dnešním webinářem by se linulo téma mapových dovedností a sice adaptivního hodnocení mapových dovedností žáků, čili jak na to hodnocení práce s mapou. V rámci anotace na ten webinář jste byli nalákáni, že teda navážeme na ten předchozí webinář, který se jmenoval Rozvoj mapových dovedností, přičemž tentokrát se skutečně zaměříme více na to hodnocení práce s mapou a budeme diskutovat nějaké třeba jako modernější přístupy k hodnocení, využití počítačů a možná, že některé naše pohledy dnešní budou směřovat více do budoucna, i když doufáme, že spíš do budoucnosti blízké než nějaké vzdálené, blížící se až třeba nějaké science fiction. A sice to bude tedy nějaké formativní hodnocení a hlavně adaptivní učení a adaptivní hodnocení, přičemž se stále budeme držet v té oblasti práce s mapou, i když mnohé z těch věcí se dají potom zobecnit i na jiné oblasti, ať už v rámci výuky zeměpisu, či v rámci výuky nějakého jiného vzdělávacího předmětu. Myslím, že všichni se shodneme na tom, že současná doba je velmi dynamická, a to jak ekonomicky, tak i řekněme společensky, kulturně a tak i technologicky, přičemž velkou výzvou vzdělávání a celého vzdělávacího systému je to, jak reagovat na tyto dynamické změny, na tento dynamický vývoj a jak implementovat ten progres vlastně do vzdělávání. Musíme si uvědomit, že pokud chceme tady v tom zeměpise produkovat aktivní, zodpovědné a geograficky uvažující občany pro budoucnost především, tak v tom zeměpise ty změny musíme reflektovat a měl by ten zeměpis mít v potaz tu realitu všedního dne. Tedy jde o to využívat i nějakých moderních přístupů a technologických nástrojů, a to jak přímo v rámci výuky, tak třeba i pro hodnocení výsledků té výuky. Přičemž jedním z těch moderních přístupů, právě využívající ten progres v té oblasti technologií, je právě to adaptivní učení a hodnocení. Já bych se s vaším dovolením teďka trošku víc zastavil u těch principů toho adaptivního učení a hodnocení. Vesměs to vychází ze situace, která je mnohým z vás, kteří učíte na různých stupních vzdělávání známá. A sice, že tedy úroveň, které jsou schopni dosáhnout jednotliví žáci, se značně liší a liší se také styl učení, tedy nějaký způsob, jakým si žáci rozšiřují své znalosti či osvojují nové dovednosti, případně rozvíjejí své postoje a hodnoty. Přičemž se to liší na všech stupních vzdělávání, čili nedá se říct, že by ten vzdělávací proces vedl k nějakému sjednocování těch žáků, což je ale samozřejmě dobře.
A tyto rozdíly pak nejcitelněji vyučující zaznamenávají právě v prvních ročnících vždycky daného stupně. Ať už je to tedy šestá třída základní školy, případně ještě víc je to znát, když učíte třeba v primách na gymnáziích, i když tam je to zase výběrová populace žáků. A obrovsky je to potom znát v prvních ročnících středních škol, tedy v těch situacích, kdy žáci v té třídě se scházejí nově z různých škol nebo mají za svou různý styl výuky od různých vyučujících a najednou vy jako vyučující musíte tedy s tou rozrůzněností nějakým způsobem pracovat. Zjistíte tedy to, že zatímco někteří žáci již mají v nějaké oblasti potřebné vědomosti, to znamená dostatek znalostí a dostatečně rozvinuté dovednosti a mohli by tak vlastně některé části té výuky přeskočit a věnovat se jiným, tak naopak tam bude nemalá skupina žáků, kterým naopak ty nezbytné prerekvizity scházejí. Prerekvizity zde vnímáno ve smyslu nějakých povinností nebo nějakých znalostí, které musí být splněny předtím, než se pokročí do další fáze výuky. Čili ideální scénář je takový, že se přizpůsobí výuka tak, aby nedošlo k přetížení těch žáků, kteří nemají ty nezbytné prerekvizity, to znamená, aby měli dostatek prostoru na to, aby ty potřebné znalosti a dovednosti nějak získali. A zároveň se neztratila motivace těch, kteří už to všechno zvládají a tak říkajíc se nenudili. Z toho vychází právě to adaptivní učení, přičemž můžeme narazit na dva termíny. Jedno je adaptivní učení a jedno je adaptabilní učení. Jsou si velice blízké, ale nejsou totožné. Adaptivní učení se týká jakéhosi procesu přizpůsobování výuky úrovni jednotlivých žáků, to znamená zjistit, na jaké úrovni jsou žáci a přizpůsobit tu výuku těm jednotlivým žákům. Adaptabilní učení potom skýtá nějakou možnost přizpůsobení té výuky zájmům a potřebám těch žáků ve smyslu, kdy se budou učit, co se budou učit a tak dále. Dá se říct, že značné prvky adaptability měla vlastně třeba distanční výuka v rámci covidu, zejména ty synchronní lekce, kdy vlastně většina škol zadávala žákům nějakou práci na doma a určila jim na vypracování nějaký časový limit, třeba týden nebo tři dny. A bylo jim jedno, jestli ten žák se té práci věnuje v dopoledních hodinách, v odpoledních hodinách, jestli na tom stráví hodinu, anebo naopak půl hodiny, anebo si bude vyhledávat ještě nějaké další informace a stráví na tom ještě více času. Čili celý princip adaptivního učení a hodnocení je založen na tom, že to učení se přizpůsobuje té předchozí úrovni každého žáka, což podle empirických výzkumů, které proběhly v zahraničí i v Česku, tak má výrazný vliv na zvýšení efektivity učení a dochází ke snižování výskytu miskoncepcí a to jak jejich vzniku, tak jejich upevňování miskoncepcí, tedy nějakých mylných představ o jevech a procesech, ať už mylných nebo nepřesných, které ale ve svém důsledku se projevují jako mylné. Přičemž ta efektivita se projevuje v těch dvou základních dimenzích, a to ve vztahu času i úspěšnosti. To znamená, že ti žáci dosahují vyšší úspěšnosti, než by tomu bylo v rámci nějaké tradiční výuky a většinou toho dosáhnou i rychleji. Takže i z hlediska toho času je ta energie skutečně vynaložená efektivněji. Nicméně, aby toto bylo možné v praxi realizovat, tak si musím uvědomit, že to je značně náročné podrobně sledovat úroveň a progres každého žáka. A to zejména, pokud si představíme, že zpravidla vyučující vyučuje ve větších třídách 20, 25, někdy 30 žáků a navíc ten učitel vyučuje třeba 5, 6, někdy i více tříd zároveň. Proto to hodnocení úrovně žáků, to individuální provádění každého žáka jeho vzdělávacím procesem a poskytování nějaké individualizované podpory a zpětné vazby je značně časově náročné a dá se i říct, že běžnými metodami nerealizovatelné.
Proto je dobré zde využít toho technologického pokroku a dá se říct, že to adaptivní učení je hodně založeno jako computer assisted, tedy využívající počítačů a nějaké IT techniky. Zásadní věc je tedy, že ty adaptivní systémy by měly být schopné identifikovat nějakou žákovou úroveň v dané oblasti, která nás zajímá, a zároveň ji potom tedy nasměřovat dále, nabídnout mu možnosti, tedy čemu se má věnovat v tom učení dál, aby se posouval na nějakou vyšší úroveň, třeba kognitivní, anebo více pronikl do daného problému. Pro bližší upřesnění, jak to potom funguje, je možná dobré si nastínit, jak vypadá vlastně to posuzování té úrovně. To už se dostáváme tedy k tomu adaptivnímu hodnocení, k čemu můžou být využívány zpravidla nějaké testy, tedy na počítačích. A funguje to tak, že v průběhu toho testu, když student řeší úlohy, tak ty úlohy v tom testu, respektive ten test, se proměňuje tak, že odráží výkon žáka v tom testu. To znamená, podle toho, jak se žákovi daří v těch předchozích úlohách nebo v těch počátečních úlohách, tak mu to potom generuje úlohy odpovídající jeho úrovni. Zpravidla se začíná středně těžkými úlohami a podle právě té úrovně se potom ty položky stávají buď to obtížnějšími, anebo naopak snažšími. Tady pak vlastně vpravo je takový nákres, kdy vidíte toho běžícího panáčka na startu celého toho procesu, vlastně vyřeší první úlohu a následně se dostává na rozcestí, dá se říct, když ji vyřeší správně, posune se na vyšší úroveň obtížnosti, vyřeší další úlohu, opět se posune na vyšší úroveň obtížnosti, kde selže, tím pádem dostane nižší úlohu, nebo respektive úlohu jednodušší o něco, tím, že ji vyřeší správně, tak se opět dostane potom na nějakou vyšší úroveň, a na které může teda v rámci tohoto schématku, na které potom končí. Jiný žák tu první úlohu vyřeší nesprávně, takže spadne na úlohu jednodušší. Ta už odpovídá, řekněme, více jeho úrovni, takže ji vyřeší správně, přesune se zpátky na tu vyšší úroveň, kde opět selže, dostane se tedy na nižší úroveň, ještě kde zjistí, že tedy těch nedostatků bude více a padá ještě na nižší úroveň a vlastně v tom cíli se ocitá trošičku někde jinde, než ten žák v tom prvním případě. Jednoznačně je tedy možné říct, že ten výsledek v tom testu se nedá odvozovat od počtu správně a nesprávně zodpovězených otázek, ale musí se odvozovat od toho, jaké úrovně obtížnosti ten žák úspěšně dosáhl, to znamená, které úrovně, respektive úkoly, na které úrovni dokázal ještě úspěšně vyřešit a když selhával. To je vlastně informace, která je zcela zásadní. A ten test potom může být ukončen tak, že buď to se řekne, že test končí, jakmile žák dosáhne nějaké ideální či maximální úrovně, a nebo když vlastně vyčerpá nějaký počet úloh. Nicméně může nastat situace, že žák dosáhne vyšší úrovně s menším počtem vyřešených úloh, než třeba žák, který se pohybuje na nižších úrovních, proto je skutečně důležité tam nepočítat ty body za správně zodpovězené otázky, ale je potřeba tam vnímat i tu úroveň obtížnosti těch jednotlivých úložek. Jaké jsou výhody takovéhoto hodnocení a od toho odvíjejícího se učení? Samozřejmě, že výhod je poměrně velké množství. Já jsem tady z literatury vybral, řekněme, takových 8 nejzásadnějších. První z nich je výhoda spojená s tou samotnou podstatou toho učení, což je adaptivita a zpětná vazba, kdy studenti díky tomu mohou pozorovat svůj osobní pokrok v učení a rozhodovat se, jak dále směřovat to své učení, zatímco učitelům to umožňuje individuálně podporovat studenty a posuzovat kvalitu a účinnost takto poskytované výuky. Mnohdy se zmiňuje, že tím, jak se to přizpůsobuje těm studentům a dostávají i nezpětnou vazbu, takže to zároveň v nich rozvíjí jakési
jakousi zodpovědnost či převzetí zodpovědnosti za ten svůj vzdělávací proces u těch studentů samotných. Druhou takovou výhodou, to už jsem zmiňoval, je ta efektivita, kdy dosažené úrovně, respektive tu úroveň lze určit pomocí menšího počtu otázek v tom testu, kdy ty vytvořené otázky, které jsou přizpůsobeny úrovni studentů, a tak nemusí řešit otázky, které jsou pro ně buď příliš snadné, což je zdržující, nebo příliš obtížné, což je zdržující také, ale mnohdy je to i frustrující pro ty žáky, že nedokáží vyřešit takto obtížné úlohy. Třetí výhodou je přesnost, neboť ve srovnání s tradičními metodami, zejména tedy toho testování či hodnocení, lze přesněji odhadnout tu úroveň studentů a tím pádem si vymezit, na jaké úrovni v té výuce se máte pohybovat. Tím, že je to přesnější a efektivnější, tak může být dostatek času na kognitivní rozrůzněnost té výuky, která se pak projeví právě v té kognitivní variabilitě, kdy je možné dostatečně posoudit širší rozsah těch výsledků učení, jako je analýza, syntéza, hodnocení, aplikace. Prostě jenom tím, že se zredukují počet nebo zredukují se ty neadekvátní úlohy, které jsou u toho, jak jsem říkal, příliš obtížné nebo příliš jednoduché, tak ten prostor lze využít k ověřování úrovně na širší škále nebo ve širším spektru těch znalostí či dovedností. Další, co je tak výhodou, je adekvátnost, kdy v té výuce se vesměs pracuje na úrovni, kterou si specifikují studenti v rámci tedy toho hodnocení té své vlastní úrovně. A navazuje na to atraktivita a motivace. Tento přístup k výuce zlepšuje výkon žáků, přitahuje jejich pozornost a zvyšuje i motivaci k řešení těch úloh, protože vlastně tuší, že budou řešit úlohy, které odpovídají té jejich úrovni, či nějaké úrovni jim blízké, aby se posouvali neustále na tu úroveň vyšší a vyšší. S tou motivací samozřejmě souvisí i to udržování pozornosti, zabránění nějaké frustrace, či naopak znudění těch žáků, když by měli řešit nějaké větší množství úloh, které neodpovídají jejich úrovni. Samozřejmě tam je velký potenciál pro formativní hodnocení. V počátcích to adaptivní hodnocení bylo využíváno především sumativně, to znamená k určení nějaké úrovně, a ten žák potom svědomím té úrovně nějak odcházel. Nicméně je dobré to využívat i v průběhu toho vzdělávacího procesu, ne až po jeho ukončení, a formovat tak ten samotný vzdělávací proces nebo to samotné učení těch žáků. Má to samozřejmě i své, no nepřímo třeba nevýhody, někdo to může vnímat jako nevýhody, ale i své limity toto využití. To i přesto tedy, že adaptivní učení v sobě skrývá značný potenciál. Samozřejmě, že tím, jak se využívají technologie v tomto hodnocení a v tomto učení, tak to má určité nároky na technické vybavení, ať už školy, tak těch, řekněme, účastníků vzdělávacího procesu, ať to jsou učitelé či studenti. S tím souvisí i, řekněme, nějaké dovednosti, znalosti uživatelské, které mají ti učitelé i studenti. U těch studentů to bývá jednoduché, ty musí jenom ovládat ten systém. U těch učitelů to mnohdy vyžaduje proniknutí trošičku do podstaty samotné té aplikace nebo využívání nějakých nastavbových funkcí. Obrovskou výzvou a z toho plynoucím i obrovským limitem je ta nezbytnost strukturace toho učiva do nějakého modelu. Aby bylo možné vlastně využívat ten potenciál aktivního učení, tak je nutné sestavit si jakýsi hierarchický model, to znamená rozlišit ty úrovně, na kterých se ti žáci mohou pohybovat a mohou mezi nimi přeskakovat podle toho, jak budou řešit ty jednotlivé úlohy nebo úkoly, které jim budete klást. Takže je nutné si identifikovat nějaké klíčové koncepty, které jsou zásadní, a pak se zamýšlet nad tím, jaké mají tyto koncepty prerekvizity, čím si vlastně naformulujete koncepty další, které jsou skutečně jako zásadní pro dosažení těch konceptů, řekněme, nějakého vyššího řádu nebo konceptů komplexnějších,
podle toho, jak to bude vycházet z toho hierarchického modelu. Toto zní poměrně složitě a musím říct, že tak, jak jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži, tak to poměrně složité je, čili je to náročné nejen kognitivně celé to vymyslet, je to náročné i časově a myslím si, že s tím, jak jsou učitelé mnohdy přehlceni veškerou administrativou a řekněme nepřímou činností nebo nepřímou výukovou činností, když nebereme jenom tu samotnou výuku, tak je to mnohdy vlastně nad jakékoliv možnosti většiny učitelů, zejména časových, myslím, v tomhle tom ohledu. Proto považuji za důležité, že by si měli uvědomit svou zodpovědnost k řešení nebo k řešení tohoto problému, nebo k řešení této výzvy a k implementaci těch prvků adaptivního učení do vzdělávání především lidé, kteří jsou zodpovědní za tvorbu kurikula, lidé, kteří se zabývají výzkumem v oblasti vzdělávání a především potom i didaktici těch jednotlivých oborů, kteří kromě toho, že pořádají různé kurzy pro učitele, tak mimo jiné vzdělávají budoucí generace učitelů v rámci učitelských programů na univerzitách. Takže myslím si, že zejména osobnosti z těchto kruhů by se měli na tom podílet. Přičemž je více možností, jak to implementovat. Jedna věc je vyvinutí nějaké, řekněme, obecné aplikace nebo obecného systému, který bude využívat těch adaptivních algoritmů, tak jak jsem je tady naznačil, řekněme, v té nejobecnější úrovni. A potom ten systém nabídne každému učiteli, aby v rámci svého účtu si vytvářel ty hierarchické modely na témata, kterým se on chce věnovat ve své výuce. To znamená, že si tam dodá ten obsah podle nějakého hierarchického modelu, který si stejně musí vytvořit. Jo. Takže ty úrovně by vytvářel si učitel a strukturoval si to do nějakých prerekvizit a následně těch zásadních konceptů, ale měl by aspoň k dispozici systém, do kterého by potom mohl ty úlohy reflektující ten jeho hierarchický model vlastně nahrát nebo nějakým způsobem zadat a žáci by potom pracovali už v tom systému, který by jim dával zpětnou vazbu a nabízel by jim ty úlohy tak, jak nejlépe odpovídají jejich úrovni. A nebo potom je možné jít cestou nějaké komplexní aplikace, která kromě těch adaptivních algoritmů bude obsahovat i ten obsah samotný, který už bude strukturovaný, což je případ té naší aplikace mapové dovednosti CZ. Má to výhodu v tom, že učitelé nemusí vytvářet ten hierarchický model, nicméně samozřejmě tam možnost toho přizpůsobení samotného obsahu potřebám, řekněme, svého osobního pojetí výuky, případně potřebám žáků na dané škole, tam je potom vlastně minimalizována a má to zase své nevýhody. Na druhou stranu je to možnost, jak s tím začít. Čili já bych byl rád, kdybych teďka se mohl zdržet už u nějakého konkrétního příkladu, čili skočit od obecných principů a adaptivního učení a adaptivního hodnocení přímo k té naší aplikaci mapové dovednosti CZ a představil vám to jako ten systém umožňující právě to adaptivní učení a hodnocení. Jak samotný ten název napovídá, najdete to na webovém portálu pro zadání této adresy. Po skončení prezentace se potom podíváme na ten web s nějakou praktičtější ukázkou. Tady bych si dovolil malou odbočku a trošičku zopakovat to, co už jsem zmiňoval na tom prvním webináři, čili omlouvám se těm, kteří už to znají. Nicméně pro porozumění celého toho systému to je zásadní. A rád bych vám představil tady to schémátko práce s mapou ve výuce, v našem případě tedy ve výuce zeměpisu, jak ideálně podporovat geografické myšlení žáků, když budou pracovat s mapou. Celé to schémátko vlastně začíná tady v tom levém dolním rohu formulací nějaké geografické otázky či geografického problému, které chceme vyřešit či zodpovědět pomocí mapy.
No, pomocí nějakých zdrojů informací a zjistíme, že proto bude vhodná mapa. A musíme učinit rozhodnutí, či žáci někdy musí učinit rozhodnutí, jestli k vyřešení toho problému už existuje vhodná mapa, anebo tu mapu musíme teprve vytvořit. Pokud už ta mapa existuje, například ve školním atlase nebo v nějakých, řekněme, relevantních geoportálech na webu, a nejenom relevantních, ale i spolehlivých, tak máme k dispozici mapu a tu mapu následně musíme začít číst. Čili musíme získat informace z mapy, k tomu potřebujeme porozumět legendě, někdy určit souřadnice, lokalizovat objekty a vyčíst nějaké další informace. To není samozřejmě nic nového, nicméně to stále nám nezodpovědělo tu otázku, nevyřešilo ten problém. Pokud to je skutečně problém a není to čistě, řekněme, buď to faktografická nebo jednoduchá otázka na vyčtení informací z mapy. Proto pak ty informace, které vyčteme z mapy, musíme následně nějakým způsobem zpracovat. Musíme je zasadit do nějakého řádu, identifikovat, co je vyšší, co je nižší, kde je vyšší hodnota, kde je menší hodnota. To znamená popsat nějaké prostorové rozložení, popsat nějaké prostorové vztahy mezi těmi jevy, které jsou znázorněny na dané mapě. Můžeme ale dělat i nějaké výpočty s měřítkem mapy, či třeba plánovat cestu a případně někoho navigovat. K tomu někdy je potřeba mít další zdroje informací, třeba druhou mapu nebo nějaký text, případně tabulku se statistickými údaji, fotografii, cokoliv, co vlastně pomůže lépe zanalyzovat a třeba lépe popsat to prostorové rozložení nějakého jevu, co potřebujeme k tomu vyřešení toho problému. Nicméně ta analýza sama o sobě nestačí a ty výsledky té analýzy je potřeba ještě nějakým způsobem interpretovat, což už je přímo ve většině případů samotné formulování závěru, formulování odpovědi na ten geografický problém, případně nějaké zobecnění toho, co jsme identifikovali v té analýze. To znamená, že tady můžeme formulovat nějaké obecné tvrzení typu, že většina populace světa je koncentrována v úzkém pásu podél vodních toků či pobřeží. Jo, něco takového by vlastně mohlo spadat tady do té interpretace. Opět k tomu můžeme potřebovat další zdroje informací, ale zpravidla k tomu potřebujeme také nějakou další znalost obsahu, čili už musíme něco trošičku o problematice třeba té hustoty zalidnění či těch faktorů, které mohou ovlivňovat koncentraci obyvatel, něco vědět. Zde můžeme skončit, ale někdy může být výstupem té interpretace i tvorba mapy, když bychom chtěli třeba vytvářet mapu regionů podle nějakého ukazatele, třeba vymezit regiony hustě zalidněné a méně zalidněné, a tu mapu bychom neměli, tak výsledky té interpretace můžeme stělesnit v podobě nové mapy. Ale ta mapa není výsledkem, protože tu mapu my vnímáme jako nástroj k řešení toho problému, takže pokud ji vytváříme, tak tím jsme neskončili, ale musíme tu mapu opět číst, analyzovat a interpretovat, aby jsme ji tedy využili k zodpovězení toho problému, k zodpovězení té otázky. K tomu potřebujeme mít nějaké základní znalosti, co to ta mapa je, a případně, když bychom využívali třeba tematických map, tak vědět nějaké základní informace o podstatě těch vyjadřovacích kartografických metod. Pokud bude ta situace druhá, to znamená, že hnedka v tom prvním kroku se zjistí, že neexistuje mapa. Často dávám příklad toho, když byste chtěli řešit třeba, kdo z vaší třídy to má nejdále do školy, ať už časově či vzdálenostně, tak je jasné, že na to mapa ve školním atlase nebude, takže musíte udělat šetření ve třídě, udělat nějakou mapu, kde izochronami třeba si dáte, znázorníte tu dostupnost do školy z míst bydliště jednotlivých žáků. Ale jelikož tu mapu jste vytvořili, abyste vyřešili problém, ne abyste vytvořili mapu, to není cílem vašeho vzdělávání, tak tu mapu následně čtete, analyzujete a interpretujete, abyste dokázali dojít tedy k závěru, kdo bydlí nejdál a proč. Proč třeba ten, kdo to má nejdál vzdálenostně, to nemá nejdál časově. Jo? A dostáváme se k něčemu, že musíme vědět i o vlivu nějaké dopravní infrastruktury, jaký může mít na toto vliv. Čili tolik jenom k tomu principu.
Když bychom to chtěli potom zmotnit do nějakých konkrétních úloh a tvorby úloh, tak to už jsem taky zmiňoval na tom předchozím webináři, tak dostaneme takovýto pyramidální model, můžeme jej nazvat hierarchický model s určenými prerekvizitami, kde si řekněme, že tady na té nejnižší úrovni, ty tmavě zelené, jsou operace spadající do kategorie čtení map. Čili tady něco vyčteme a následně se to zanalyzuje. Dostaneme se na tu světlejší zelenou, kde už jsou dovednosti analýzy mapy, a když propojíme informace z těchto dvou analýz, tak je potom využijeme k té interpretaci informací z mapy. Čím se nám hezky to kruhové schémátko z minulého slajdu přetransformovalo do hierarchického modelu a můžeme zcela jasně říct, že nejvýše stojí tedy pro nás, když si takhle dáme, že upustíme od té tvorby a budeme pracovat jenom již s hotovou mapou, tak nejvýše nám stojí ta interpretace, formulace nějakého závěru. A prerekvizitou pro tu formulaci závěru je, že se musí určit prostorové rozložení a třeba určit prostorové vztahy. Protože bez toho, bez určení těchto dvou záležitostí není možné ten závěr formulovat takový, který chceme. A aby bylo možné určit prostorové rozložení, tak musíme porozumět legendě, lokalizovat objekty, cokoliv. Čili musíme vyčíst nějaké informace z té mapy. A dá se tedy říct, že operace na čtení jsou prerekvizitou pro analýzu, která je prerekvizitou pro tu interpretaci. Čímž se už přibližujeme tomu schémátku, které jsme měli o několik slajdů dříve, kdy tam byl ten žák, který probíhal tím modelem, a najednou nám z toho vycházejí úlohy jednodušší a složitější, úlohy náročnější úrovně a řekněme lehčí úrovně. A tento model jsme pak právě využili. Samozřejmě, že jsme museli podle toho strukturovat si i ty úlohy, takže tady ještě příklad nějaké úlohy, kdy tady nahoře vidíme skutečně úlohu na interpretaci, kde to jsou nějaká obecná tvrzení, kdy na základě mapy se má třeba rozhodnout, zda je pravda, že oblasti s vysokou hustotou zalidnění se vyskytují obvykle v pobřežních oblastech a podél velkých řek. Toto jsou všechno úlohy na práci s mapou hustoty zalidnění, která je znázorněna areálovou metodou, ne kartogramem, tudíž tam jsou skutečně vidět ty podrobnější areály s vysokou a nízkou koncentrací obyvatel. A je to vlastně běžná mapa ve všech školních atlasech, takže z toho důvodu jsem tady uvedl tento příklad. Nicméně musíme si uvědomit, že aby dokázali posoudit třeba tady to Bčko, tak oni musí třeba být schopní rozlišit, který z regionů má vyšší hustotu zalidnění a který nižší. A to už je vlastně požadavek na analýzu, takže musí vyřešit tuto analýzu, mimo jiné. A aby mohli analyzovat a zjistit teda, který z regionů má vyšší hustotu zalidnění a který nižší, tak musí vědět, k čemu jsou ty barvičky v mapě. Musí porozumět té legendě. A tady je třeba příklad toho, že tam je kategorie nad 200 obyvatel na kilometr čtvereční, tak kterou barvou tato vyšší hodnota hustoty zalidnění je znázorněna. Obdobně bychom mohli využít i úlohu, která je potom tady u té další analýzy, zase mít, kterou barvou jsou nějaké vlastně nižší hodnoty hustoty zalidnění znázorněny v mapě. Podobně si to pak můžeme spojit i s nějakými oblastmi, takže kde je hustota zalidnění na nějaké úrovni, aby dokázali tu informaci z té mapy vyčíst. Čili takhle potom ten relativně teoretický kruhový model se rozpadne na ten trošičku konkrétnější hierarchický model a takhle potom vlastně vypadá už naplněný ten hierarchický model konkrétními úlohami. Stejným způsobem jsme vlastně postupovali, když jsme vytvářeli tu aplikaci, takže jsme vytvářeli takovéto hierarchické modely. A museli jsme samozřejmě taky řešit potom, jakým způsobem ti žáci budou těmi úlohami procházet, těmi hierarchickými modely. A samozřejmě prvoplánově jsme měli na mysli, aby to bylo podobné, tak jako když tam běžel ten panáček, že to je taková jako jednoduchá pyramida. Ale zjistili jsme, že chceme ten systém udělat odolný proti náhodným chybám. Ať už
to, že nějaký žák vyřeší nějakou úlohu špatně z nepozornosti, a nebo naopak, že tu správnou odpověď náhodně uhodne. Protože tam jsou určitá omezení plynoucí z toho, že pokud chceme, aby ty úlohy byly automaticky vyhodnotitelné a dávaly teda okamžitou zpětnou vazbu, tak se zpravidla pohybujeme u úloh uzavřených s nabídkou odpovědi, anebo u úloh otevřených jenom s krátkou odpovědí, kde u obou těchto typů je poměrně vysoká šance na uhodnutí té správné odpovědi. Takže jsme se rozhodli, že to uděláme trošičku komplexněji a ten systém té adaptivity pak vypadá takhle, ten finální, který je v té aplikaci. Začátek testu je tady v levém horním rohu a stejně jako v tom předchozím schémátku s tím panáčkem, začínají žáci řešit úlohu střední obtížnosti. To znamená, je jim předložena úloha na analýzu. Pokud ji vyřeší správně, abychom ověřili to, že tu analýzu skutečně zvládají, dostanou druhou úlohu na analýzu, případně ještě třetí úlohu na analýzu. Pokud ale tu úlohu na analýzu, ať už první, či druhou, či třetí, vyřeší špatně, pak klesnou na úlohu, která není tak náročná, a to jsou vlastně tady to jsou všechno úlohy na čtení. Čili dostane první úlohu na čtení, která by mu měla pomoct i v té analýze, vyřeší správně, dostane druhou úlohu na čtení a následně se vrátí zpět, tady ta jedna jedna je ta samá jako tady ta jedna jedna, na druhý pokus na úlohu na analýze. Pokud ji vyřeší správně, jde na další analýzu. Pokud ji řeší na podruhé špatně, objeví se mu nápověda, která by mu měla vysvětlit, co je správné řešení a proč. Podobně je to i u toho čtení, když by někdo selhal v úloze na čtení a odpověděl špatně, dostane druhý pokus a když při druhém pokusu odpoví špatně, tak je mu nabídnuta ta nápověda. Z toho čtení už není kam dál spadnout, takže to zůstává všechno na úrovni toho čtení. Potom je nabídnuta ta druhá úloha na analýzu a pokud je vyřešena špatně, zase se opakuje ten samý proces jako u té první úlohy a může se dostat takhle až k té úloze třetí. Pokud zdárně vyřeší ty úlohy na analýzy, dostane se o úroveň vejš na tu interpretaci a dostane zpravidla dvě úlohy na interpretaci. Z těch úloh na interpretaci už se dolů nepadá, protože tam už je to vyřešené, čili tady už se dostává pouze druhý pokus a případná nápověda v tom, aby se ten žák taky naučil tedy tu mapu interpretovat. Čili tolik systém adaptivity, který jsme nakonec využili v té naší aplikaci mapovedovednosti.cz. A nyní se pojďme podívat, jak to tedy vypadá. Já tady mám ještě pár print screenů z té aplikace a potom bychom se tam mohli přímo podívat. Čili toto je, řekněme, domovská stránka té aplikace, když se přihlásíte do svého účtu, respektive aby ta aplikace byla přístupná, musíte se zaregistrovat. Je to všechno zdarma, jenom je potřeba vyplnit nějaké základní údaje, není to nějak zásadní, je tam pohlaví, rok narození a tuším potom nějaké loginy a hesla, čili není tam toho požadováno moc. A základní věcí, co je, tak je tady ta nabídka dostupných sad úloh, která je strukturovaná podle typu map. Čili je tady možnost řešit úlohy na kartogram, kartodiagram, na mapy využívající areálové metody, liniové metody, bodové metody, na úlohy na turistickou mapu, obecně geografickou mapu. A pak je tady taková škatulka ostatní metody kartografické, kde se skrývá třeba anamorfóza a další podobné specialitky. Kliknutím na to už potom se vám vygeneruje ten test s úlohami a vlastně řešíte úlohy. Je možné si tady potom zobrazovat své výsledky a když máte učitelský účet, při té registraci se přihlásíte jako učitel, tak můžete si vytvářet i své vlastní třídy. K tomu se dostanu za chviličku. Samotná ta úloha potom vypadá nějak takto. Toto je zrovna úloha využívající bodové metody, taková ta klasická mapa z atlasu znázorňující naleziště nerostných surovin.
Máme tady úlohu, ve kterém regionu se dle mapy netěží zlato. Máme vybrat, jestli Západní Afrika, Východní Afrika, Austrálie, Severní Amerika. Je to zrovna typ úlohy, kde ze 4 nabídek se vybírá pouze jedna. Další tam pak je možnost, že se rozhoduje ano, ne, o pravdivosti či nepravdivosti několika tvrzení, které tam jsou. Případně je tam nabídka 4 možností a správně může být jedna až všechny. A nebo tam je potom typ úloh na doplňování většinou jednoho nebo několika slov. To jsou ty otevřené úlohy s krátkou odpovědí. Abychom se vyvarovali toho, že žáci třeba dokáží analyzovat či interpretovat tu mapu, ale nejsou si úplně jistí nějakou lokalizací, tak tam potom kliknutím tady na ty boční šipky, které tam jsou, a tady zpravidla je ještě vidět, že to je třeba v tomto případě mapa 1 ze 3, tak je možné si zobrazit obecně geografickou mapu světa či politickou mapu světa, administrativní. Jo, čímž to pomůže v tom, že když je třeba úloha na deltu řeky Nilu a výskyt nějakých jevů v deltě řeky Nilu, tak kdyby si nebyli jistí, kde ta delta je, tak si můžou překliknout na tu obecně geografickou mapu a přizumovat si to, protože to nevnímáme jako nedostatek. Zpravidla mohou to dokázat analyzovat, ale jenom to, že si nejsou jistí přesnou lokalizací, tak to jim rádi poskytneme tu mapu, ať si to z toho vyčtou tu polohu. Stejně tak, když by pracovali s atlasem, tak si kdykoliv můžou vlastně nalistovat tu danou mapu, aby se ujistili, není to nic proti ničemu. Čili tolik jenom náhled na to rozhraní, jak vypadá ta úloha. A teďka něco víc o té aplikaci, čili je to aplikace vzdělávací, která směřuje na základní a střední školy, je ověřována na druhém stupni základní škol i na té středoškolské úrovni, především tedy na gymnáziích na té středoškolské úrovni. Na druhém stupni pak jak na základních školách, tak i těch nižších stupních gymnázií. Je online, to znamená, že je dostupná, pokud je zařízení připojené k internetu, tak odkudkoliv. Je to všechno designováno, takže se to dá otevřít i na mobilních telefonech, nicméně ty mapy nejsou moc přehledné na takovém malém zobrazovacím zařízení, čili počítáme spíš s využitím minimálně rozměru tabletu, ideálně potom notebooku či stolních počítačů. Je adaptivní a svým způsobem i adaptabilní. Tu adaptivitu jsem vám už popsal u toho schémátku. Ta adaptabilita spočívá v tom, že když vhodně zadáte tu práci s tou aplikací svým žákům, tak se žáci mohou rozhodovat, které ty mapy budou řešit, respektive s kterými těmi mapami budou pracovat a mohou si určit, jak dlouho budou řešit kterou úlohu, ten žádný čas tam neběží a také, kdy to budou řešit. Ale to už záleží potom na každém vyučujícím, jak si to zadá svým žákům, ta možnost tam je. Kromě toho, že teda směřuje do škol tím, že má nějakou cílovou skupinu, kterou jsou žáci i učitelé, tak chceme, aby ta aplikace podporovala nebo měla nějaký učící efekt, proto tam jsou při druhém selhání každé úlohy ty nápovědy, aby ten žák se mohl nějak rozvíjet a naučit se řešit tu úlohu a tím pádem mohl posunout svou úroveň mapových dovedností na vyšší úroveň. Je tam, aby byl podpořen ten vzdělávací potenciál, co speciální rozhraní pro učitele. A další věc, kterou jsme tam implementovali, to souvisí trošičku s těmi motivačními věcmi. Chtěli jsme, aby to žáky bavilo, snažili jsme se o nějaký moderní design, který samozřejmě zastarává, ale věřím, že zatím to je ještě pořád atraktivní a že ten celé to rozhraní, že je uživatelsky přívětivé. A doplnili jsme tam i další hrové prvky, jako jsou třeba nějakých žebříčků, jak si kdo daří, jak se komu daří a jak vysoko je v konkrétních žebříčcích, ať už za jednotlivé typy map, anebo v tom celkovém žebříčku. Případně tam je možné získávat hodnosti od zelenáče až po největšího experta, kterým je kartograf, takže to pak motivuje ty žáky, že chtějí dosáhnout té vyšší a vyšší úrovně.
Nicméně zpátky k té mapě pokroku, ta je taky trošičku motivační, ale může sloužit i učitelům, což je takováhle mapa. Já jsem ji tady původně měl odkrytou, pak jsem říkal, že vás nechci ochudit o ten zážitek, když byste si to vyzkoušeli odkryt sami. Čili je to taková mapa pokladů, vypadá to jako pirátská mapa a při řešení těch kognitivně náročnějších úloh, to jsou v tomto případě tedy úlohy na analýzu a interpretaci, tak v případě třeba analýzy za každých 10 správně vyřešených úloh na analýzu získá ten uživatel hvězdičku a vlastně odkryje se mu kus té mapy a pokud bude dostatečně vytrvalý a úspěšný, tak se mu ta mapa potom odkryje celá a může podle toho vlastně potom fiktivně hledat poklad, ale je to taková vlastně jako možnost dosažení nejvyššího uznání pro ty, kdo mají celou tu mapu odkrytou, tak ti mají skutečně mapové dovednosti na vysoké úrovni a dokážou s tou mapou pracovat tak, jak je potřeba pro běžném životě a možná i trošku nadstandardní, než je požadováno v běžném životě. Tak, to rozhraní pro vyučující. Je tam dané proto, aby poskytovalo vyučujícím data pro nějaké zodpovědné rozhodování ve výuce, aby mohli vyučující využívat nějakou podporu žáků, to znamená nějaké ty prvky scaffoldingu přejít od scaffoldingu nahodilého, náhodného, který si vyžádá ten žák konkrétně ve výuce, ke scaffoldingu plánovanému, tím, že zjistíte, že teda máte nějakou skupinu žáků, která potřebuje podpořit, protože dosáhla třeba jenom nějaké nižší úrovně v tom testu, takže si můžete připravit už nějaká podpůrná opatření pro tyto skupiny a vlastně můžete potom si v rámci skupinové práce tu třídu rozdělit tak, že každé té skupině zadáte trošičku jiné úkoly k řešení odpovídající těm jejím úrovním. Je tam ta možnost vytváření tříd. Při vytvoření třídy získáte kód, který nazdílíte svým žákům a ti se potom tím kódem vlastně přihlásí do té vaší třídy a už potom vidíte výsledky jak za celou třídu, tak za ty jednotlivé žáky. Máte i náhled na jednotlivé úlohy a nějaké elementární výsledky za ty jednotlivé úlohy. Zde je potřeba vždycky ale sledovat taky počet žáků, kteří vám ty úlohy vyřešili, protože není dobré dělat závěry na základě dat, kdy máte data jenom od několika žáků a podobně. Tady ještě je potom možnost té třídy se vzdát v případě, že už třeba ta třída odejde ze školy a měli byste tam těch tříd mnoho, tak můžete selektovat a ty třídy ne přímo mazat, ale vám se už nebudou zobrazovat ve vašem profilu. Jak tu aplikaci využít ve výuce? Dá se primárně, asi by to napadlo každého z nás, využít pro diagnostiku, zjištění úrovně práce s mapou. Zde je důležité se zamyslet, co vlastně od toho očekáváme jako vyučující, jestli chceme, aby jsme zjistili celkovou úroveň práce se všemi těmi nejčastěji používanými typy map. To znamená, že zadáme žákům, aby třeba od každé té mapy vyplnili jednu až dvě sady těch úloh, respektive jeden až dva testy. A nebo nás třeba zajímá to, jestli dokáží pracovat s turistickou mapou, s obecně geografickou mapou, nebo třeba s kartogramem, který je poměrně složitý na porozumění a potřebujete vědět, jestli se tomu kartogramu máte víc věnovat v rámci výuky, a nebo už ho mají zvládnutý na velmi dobré úrovni. Takže jim zadáte, aby třeba udělali více těch sad v rámci kartogramu nebo té turistické mapy, podle toho, jaké jsou cíle té vaší výuky. Je samozřejmě možné to využít jak jako pretest, tak jako posttest, tak i v kombinaci. Dá se to využít i přímo ve výuce, když máte přístup k technice, tak tím, že tam jsou ty nápovědy a vede to ty žáky tím vzdělávacím procesem, tak můžete s tím pracovat přímo ve výuce, anebo to můžete zadat žákům, pro upevňování a procvičování práce s mapou jako nějakou domácí aktivitu. Pojďme se podívat potom, nebo ještě teďka do toho učitelského rozhraní. Já tady mám vyselektované nějaké výsledky za nějakou fiktivní modelovou třídu.
Takhle se zobrazují výsledky za celou třídu. Vidíme, že tam je, není úplně mnoho těch testů dokončeno. Nejvíc jich je dokončeno na kartogram, což je 17, a na areálovou metodu, což je 10. Nicméně, když se podíváme tady na ty výsledky za ty jednotlivé typy map, tak vidíme, že kartogram má úspěšnost 68%. V porovnání s těmi ostatními se to může zdát jako vysoká hodnota, nicméně musíte vnímat ten kontext té třídy. Pokud by to byli středoškoláci, tak ta hodnota je nízká. Pokud by to byli žáci třeba v sedmé třídě, tak 68% kartogramu už může být vnímáno jako poměrně vysoká hodnota. Nicméně vidíte, že ty ostatní metody spíše mají ty nižší hodnoty, takže tam spíš ti žáci nebyli úspěšní v tom řešení. Můžeme se tedy podrobněji podívat na nějaké konkrétní žáky. Tady fiktivní žák Bert Novák. Vidíme, že ten získal poměrně dost bodů, respektive vyplnil dost úloh. A podle té úspěšnosti vidíme, že to je skutečně jako zdatný žák a že s tou mapou umí velice dobře pracovat. Podrobně mě třeba zajímala areálová metoda, kterou jsem si rozklikl, a vidíme, že pokud spadl v nějakém případě na čtení, což bych odhadoval s ohledem na úspěšnost té analýzy, že bude tak jedna až dvě úlohy, tak v tom čtení bylo 100%. Analýza se blíží téměř 100% a ta interpretace 83% je taky jako velice, velice dobré skóre. Takže dá se říct, že Bert Novák má mapy v malíku a může začít řešit nějaké náročnější úlohy s mapou a můžeme mu zadávat až ty úlohy na interpretaci, protože on bude vědět, co s tím má dělat. Potom tady máme fiktivního studenta, žáka, který se jmenuje Student, nebo má nick Student. Vidíme, že ten taky vyřešil poměrně dost úloh, když méně než ten Bert v předchozím případě. Ale vidíme, že ta úspěšnost už je výrazně rozkolísaná. U kartogramu má 62%, to už je taky zarážející, ale areálová metoda na 50%, takže nás to určitě zajímá. A když to rozklikneme, tak vidíme, že čtení 67% není zrovna vysoká hodnota, ale že výrazně selhává v té analýze a měl by se rozvinout i v té interpretaci. Což je jednoznačný signál k tomu, že nemůžu stejným způsobem pracovat v té výuce s tím Bertem Novákem a tady s tím žákem Student tedy, protože každý z nich je na jiné úrovni a když by dostali jednodušší úlohu, tak Bert Novák by se nudil a když by dostali obtížnější, tak tady Student by nevěděl, jakým způsobem to vlastně řešit. Může k tomu opět pomoci ten hierarchický model, když si řekneme, že ten druhý případ, ten žák Student, tak k tomu bychom se vrátili, potřebuje si rozvinout i čtení, takže by dostal ty úlohy na čtení, poté co by je zvládl, tak by dostal ty úlohy na analýzu a když by je zvládl, tak by se potom mohl přenést k té interpretaci a rozvíjet tedy i tu nejvyšší úroveň práce s mapou. A když by to zvládl, tak bychom mohli začít odebírat a už mu příště dávat úlohy jenom od analýzy vejš, anebo potom už jenom tu samotnou interpretaci. V případě toho Berta Nováka, když víme, že ten už to má zvládnuté výborně, tak by už dostal jenom tady tu poslední úroveň na tu interpretaci a je zde oprávněný předpoklad, že by ji měl zdárně vyřešit. Přičemž to není jenom o těch individualitách, o těchto dvou, ale můžeme si představit, že takto by mohly být skupiny třeba 3-4 žáků, kteří by spolupracovali společně nebo by byli na stejné úrovni a řešili by ty problémy takhle, jak jsou. Není potřeba tam pracovat individuálně. Tak, tolik asi vše z toho, co jsem si připravil tady v té prezentaci. S tím, že teďka bych ještě v rychlosti, zbývá nám posledních několik minut, tak bych chtěl přeskočit k praktické ukázce na ten portál, jestli byste dovolili. Takže já se tady teďka překliknu a jenom bych vám chtěl ukázat to prostředí, které tam na vás čeká, pokud byste se tam přihlásili. Tady se můžeme podívat na ty mé výsledky, ono to trošku naznačuje. Tady trošičku trapně mám, já jsem nevyplnil moc těch úloh, takže tady mám 100% úspěšnost, ale třeba v té areálové metodě vidíte, že už se tolik nedařilo, tak se můžeme podívat podrobněji na ty mé výsledky. Vidíte, že těch vysokých úrovní jsem moc nedosáhl,
jsem spíš zelenáč, někde už jsem přeskočil na úroveň začátečníka. Mapu pokroku trošičku jsem už rozkryl, mám tady u každého tedy tři hvězdičky odkryté a celková úspěšnost mám 90%, přičemž v kartogramu a kartodiagramu jsem 100% a areálovou metodu teda mám 79%. Je vidět, že čtení zvládám, analýza jakž tak, možná nějaká chybička a musím se výrazně tedy zlepšit v té interpretaci, na to by bylo potřeba klást zvýšený důraz. Nicméně je potřeba brát v potaz, že pokud se chce člověk zlepšit v interpretaci, musí rozvíjet i tu nejbližší prerekvizitu. Takže by bylo dobré, kdybych já se zaměřil na úlohy analýza interpretace, protože výsledky té analýzy mi pomáhají potom interpretovat ta data. Jelikož jsem ale také učitel, tak se můžu podívat tady na třídu mapové dovednosti CZ. A kromě toho, že je tady nějaké nastavení třídy, to znamená, co všechno musíte vyplnit, když zakládáte třídu, tady pak je ten kód, který sdílíte s žáky, aby se vám tam zapsali, tak potom jsou zde ty výsledky studentů ve třídě, to je něco, co jsem vám vlastně ukazoval na těch slidech, tady máme toho Berta Nováka, máme tady toho studenta, čili tady jsou ty podrobnější výsledky za jednotlivé žáky. Můžeme se podívat za výsledky za celou třídu, když bychom chtěli pracovat s třídou jako celkem, aby jsme zjistili, jestli tam jsou nějaká, řekněme, skupinová celotřídní selhání. A co se zde taky ještě nabízí, jsou výsledky celé třídy po úlohách, to znamená, ty sady jednotlivých úloh mohou mít výsledky. Vidíte, že mnoho jich tady má 100%, ale to je proto, že mnoho z nich bylo řešeno jenom třeba v jednom nebo ve dvou případech nějakými zdatnějšími žáky, ale můžeme se podívat třeba tady na zdroje energie 66% úspěšnosti nebo demografická revoluce 63% úspěšnosti. Rozkliknou se nám vlastně ty jednotlivé úlohy s vyznačenými správnými odpověďmi a tady třeba můžeme vidět tu poslední, která je interpretační, tak úspěšnost 0%, ale řešena dvakrát, což není moc jako relevantní údaj, je dobré se zaměřovat potom, když byste pracovali s větším vzorkem. Já na téhle modelové třídě mám skutečně asi jenom 5 žáků, takže tam těch dat není mnoho. Kdyby tady bylo 0% a řešeno vícekrát, tak už to pro vás může znamenat, že je potřeba se na podobný typ úloh zaměřit. Tady potom vidíte ty úlohy 33%, to jsou úlohy na analýzu a když skočíme na nějaké to elementární čtení, tak vidíme, že jsme se přiblížili 100%, ale opět to je zodpovězeno dvakrát, třikrát, takže je dobré tady sledovat i tu závorku, abyste věděli, pokud tam budete mít nějakých třeba 15, 20, 30 řešení, tak pak už je to pro vás směrodatnější. Tak, tolik asi k té aplikaci, tady pak export je přidaná funkce, kterou ještě dolaďujeme, exportovat výsledky. Jináč samozřejmě tady potom kliknutím si můžete i sami řešit ty úlohy, tak jak jsem vám to ukazoval na turistickou mapu a hned se vám vlastně začnou generovat ty jednotlivé otázky. Když bych se vrátil k tomu třeba kartogramu, tak tady pak vidíte, že jednoduše se dá překlikávat na ty mapy politickou a obecně geografickou. A poměrně jednoduše kolečkem myši si můžete každou tu mapu přiblížit, aby byly čitelné a mohli jste z nich získat informace, které potřebujete ke zdárnému řešení těch úloh. Toť asi vše. Myslím si, že mnozí z vás, kteří ten portál znáte, tak víte, že potom tady máme i záložku práce s mapou, kde je ke stažení certifikovaná metodika pro učitele, kde je popsáno mnohé z toho, co jsem říkal na minulém webináři a i částečně toho, co jsem říkal dneska. Je to zdarma ke stažení v PDF-ku, takže to je zde možné. Případně je zde záložka didaktická desková hra pro výuku kartografie, takže tu lze využít a pracujeme na dalších doplňcích, které tam doufejme tady na dalších kartách přibydou co nejdříve. Tím myslím, že jsem vyčerpal vše, co jsem si dneska pro vás připravil. Jak
říkám, jsou to takové modernější věci, které se dají využít, zejména když tu aplikaci budete využívat k tomu, abyste svou výuku udělali adaptivní, alespoň částečně, tím, že se pokusíte přizpůsobovat to třeba té úrovni a někomu to pomůže. Hlavně si myslím, že v těch prvních ročnících na tom daném stupni to může vždycky vyučujícímu pomoci zaměřit se na to, co opravdu potřebuje. A tím, že ta kartografie zpravidla bývá vyučována v těch šestých třídách, v těch prvních ročnících na střední škole, tak ta práce s mapou se tam vlastně úplně nabízí pro toto využití, aby bylo. Máme ještě asi prostor na nějaké dotazy, které máme tady v chatu od vás, od pana Bukáčka. Děkuju za ně. Jestli máte někdo nějaký další dotaz, tak klidně napište do chatu a pokusím se to tady případně, pokud budeme mít čas, ještě zodpovědět. Každopádně plánujete další rozvoj aplikace, bude možné vybrat konkrétní úlohy, které chci zadat dané třídě. Zatím o tom neuvažujeme, zatím se dá to specifikovat jenom takhle na druh té mapy a pak ta sada samotná se tam generuje. Víme o tom, že to je do jisté míry nevýhoda, protože pak ti žáci řeší různá témata. Někdo má kartogram na míru urbanizace a někdo má kartogram na třeba, nevím, HDP, ale zatím je to nastavené takhle. Připomínky, které dostáváme, samozřejmě vnímáme to, je to věc, kterou odlaďujeme a snažíme se stále vychytávat to, aby to, co je nahlášeno jako chyba, tak aby fungovalo. Daří se nám to postupně vychytávat ty mouchy, které to má. Zároveň přiznáváme, že to stále ty mouchy má, takže tady jenom vás prosíme o trpělivost a vstřícnost, ale snažíme se ty věci vychytávat. To, že se tam občas nevygeneruje ta mapa, je nějaký zapeklitý technický problém, ale kolegové IT, kteří mají tu technickou stránku na starosti, se snaží toto řešit. A problém s hesly je pro nás taky jako velká záhada. Řekněme, že 98% uživatelů to funguje a pak se najde třída, kde je prostě třeba 5-6 žáků, kteří mají problém s hesly. Mnozí z nich to pak ještě najdou ve spamu nebo to neprojde jejich filtry prostě v e-mailových schránkách. A některé se prostě ztratí z nějakého důvodu v Matrixu. Doporučujeme pak zkusit na jiném zařízení založit si nový profil, ale snažíme se to taky řešit, jenom se nám ta situace nám osobně se nepodařila ještě nasimulovat, protože nám jako na potvoru vždycky všem ty hesla bohužel chodí. Nebo bohužel, my jsme rádi, že bohu dík, ale nemůžeme přijít tedy na tu záhadu, protože jsme ten problém nenasimulovali. Tak, děkuji za prezentaci. Já jsem rád, jestli vám to přišlo zajímavé. Samozřejmě, když by vás to zaujalo, tak proklikejte si ty mapové dovednosti, případně tam jsou i kontakty nebo v rámci portálu našeho vzdělávacího centra na geografickévzdělávání.cz. Tam kromě mě jsou i další kolegové, kdyby vás něco v této oblasti zajímalo, tak můžete klidně i napsat. Tak, vypadá to, že otázky nejsou. Děkuji za vaše zpětné reakce v chatu, moc mě to těší. Budu strašně rád, když to někdo z vás vyzkoušíte. Když vyzkoušíte tu adaptivitu, můžete i adaptabilitu a klidně mi dejte vědět, jestli to fungovalo nebo nefungovalo. Moc by mě to zajímalo, jak ta praxe školská každodenní se s tím popere. Každopádně tím, že další dotazy nepřichází, tak vám moc poděkuju za účast všem z vás, kteří jste přišli. Teď mi to už ukazuje, že nás je tady 80, bylo nás tady i 84, tuším, což je krásné číslo, takže mějte pěkný středeční večer a přeju mnoho zdarů ve vaší výuce.